tienes que Yui. Tak. Co jsem chtěl říct? Šmejt, jdu teď se vychcát, ne, já mám kára, že Šmejt chce Esko nechat jednu. Šmejt chce Esko tričko. Jak to vypadá? Jak to vypadá s merčosem? Jo, asi jich tam je dost. Tak, jedem. Velos pod peros. Tak, teď je ten závod už jenom a jdeme na banku. Banka je hrozně depresivní mise. Kus narkoman. No a pak ještě porno studio. Porno studio potřebujem, taxikáře potřebujem, Kaufmana, že ne? Děláme ještě Phila Cassidyho, abychom to měli všechno. Potom ještě přístav, to je rychlovka, to je jenom jeden závod. Peníze, že? Tiskárna na peníze. A máme do ráno. Bez tak to Šmejt resellne ve škole, až to nebude s Kalem, kam on je asi. Šmejt to resellne, on to vymění za nějaký Fortnite účet s Elkem. Mně je to jasné. Kurva, ty moje hlasivky po tom, co jsem byl škrcen, to je katastrofa. To už je doma dobrý večer, přeji. Mildo, mně přijde Mildy Gíč, že ty jažeš Rysava co týden, ne? Díky moc za 26 měsíců, Mildo Bambino, díky. Jak se dneska večer máš? Nic moc, ty vole, zničený z víkendu. Asi to potřebuju zapít, abych zapomněl na tu bolest. Tak ty bys si to udělal kvůli účtu s Elk skinem taky. Dobré, já nemám Elko sice, ale mám tam větší poklady ze seasonu 1. Mnohem větší poklady tam mám. RP streameři najednou hrajou husy. A proč mě nepozvali ty vole na husy? A kdo hrál? Kdo hrál jako první husy z diváky? Já, kurva! Já! What's the plan, Tommy? Que pasa, amigo? The plan is you keep doing that like a moron. Anyhow, we need a driver. Tommy, I'll do it. I can drive. You want Hillary, mister. Not some smart-talking law school chum. Hillary's a real deal. You ain't never seen anyone drive so fast. Jed, už to sedu, fakt. Já jsem absolutní trendsetter na českém Twitchi. How's it going? Nejvtipnější streamer na českém Twitchi. A všichni mi kradou diváky. Ethan Hawk, the name of the naked owl Edmund. But he wants a driver for a bit of action. Okay, I understand. What do you say? Well, he'll do it, no problem. Well, there might be a little problem. See, he has abandonment issues. Seems he won't work for anyone who can't beat him. Something to do with his mama. Nah. He wants to race you first. Said he'd meet you outside. Abandonment issues. Who is this freak? Abandonment. Why can't I meet someone who wants to change? You Tommy? Oh, of course you're Tommy. I mean, why else would anyone want to speak to me? Okay, consider it this way. I'll drive for you if and only if you can drive properly. Leave me alone, and I'll never forgive you. Old school Minecraftový streamer a youtuber Bauchič. Bauchič točí furt Minecraftos? Díky Mildo za 26, díky šefe, ještě jednou. Aha, já jsem si ani auto vybrat nemohl, jo? Na co jsem bral, to učítá. Jo, klasika, tady ti policajti jedou jenom po mně a do něj vůbec nenaráží. Buchtíc zase začal streamovat? Hovno, hovno. Zasraný komunisté, nesnáším komunisty! Zasraný Bernie Sanders může za můj posraný život. Zatracená Ocasio-Cortezová, klasická komunistka.
sensation is germ. And Nancy Pelosi. Now your child has rosy red skin and is 100% germ-free. Now that means little Jimmy can catch a cold or ask difficult questions about reproduction. That's even great for Rover's Brock. Tam je na konci akorát jedna zkratka, kterou můžete využít. Nejhorší auto na tom, ale je tak. Some germs hate acid, some germs hate bleach. Lox kills indiscriminately. Nesnáším, fakt, kurva. Nesnáším. Ale on jde dohnat tam ke konci. Tam je dobrá zkratka. Ale on nenabourá nikdy ani jednou. On je crazy, on je úplně crazy jak Pokimane. Jak poky. About recycling, an invitation to a labor rally, or showing any doubts about the fairness of our system. Tady je jedna zkrátka, ale to mi nepomůže. Ta zkrátka mi nepomůže. Už je v prdeli. Jediná zkrátka je tady tadle. Prdeli, ty vole. Tak to ať jde do prdele. Nevždycky jsem mu prostřel gumy? A jak mu stíhneš prostřelit gumy? Během jízdy to můžeš? Ale to je neférový. To je nefér. Ale nefér je i ten výběr těch aut, kurva, to je pravda. S takovou tě Pavel na husy nepozve? Čet, však nebojte, jednoho dne budou ostatní prosit mě, aby se mnou mohli na husy. Před startem, a ty před startem nemáš jak mu prostřelit gumy. Ty mu nemáš jak před startem prostřelit gumy. Jo, ty můžeš nastoupit do jiného auta. No a to bys pak stihl vyhrát? Naschle. Rychle vystoupit a nastoupit. Aha, okej. Prostě mu dáte hodziny a to taky vyřeší váš problém. Ne v piči. Kurva. Ne! Tu spadne smrádek. Snáším to auto. Dobrý rubber banding. Ne, asi zase nej rubber banding. Jsme, když je dál jak 100 metrů od vás, tak jede 300 km za hodinu. Kokot. Kurva! Hajzl, ty vole. Hajzl. Zase není buchtič. Jdi do prdele, buchtič. Dostane hodiny, dívejte. Skoro. Dostane hodiny, dívejte. Váha. On je dobrý řidič, on je baby driver, ty vole. Maka pro Kevina Spaceyho. Urvan! Nos na podlaos! Mám přidat plynos? Dej nos na podlaos! Není to GG ještě. Son of Skank, 5 obdarovaných subečků, děkuju strašně moc, pane Skank. Díky strašně moc za těch 5 obdarovaných, ty Magor. Díky moc, zvíře. Díky moc, zabiják. To je hodný pán, ten Son of Skank. Moc hodný pán. Dobré, ale on zatáčí. To zatáčení je nereálné. Noho zna podlaho, ale více už to nevytáhnu. Více to nevytáhnu, tu rychlost. Díky moc, a díky šéfe.
Mickey Mouse. Bude mít 1000 subs, tak můžu zas frajeřit před ostatníma. A budou se mnou hrát Susi Usi. Tohle půjde. Když využijeme dobře zkratku, tak to půjde. Kurva! Díky se. Reálný kámoš. Příští rok budou husy. Možná no. Až bude september. Tak možná. Kurva už! Things are starting to come together nicely here. What's the plan, Tommy? The world around. Držu bubu chtíč, jsi hnusák. Jedem. Co ho zkusit zastavit, ticho. Co to hraje? Blood. Kurva! To si, ale to je... To všechno je proti mně. If you think your child might be a red, here are some warning signs. They read complicated literature and have concern for their fellow man. They even like to share. Tell your kids if someone approaches them with pamphlets about recycling. Proč tady je reklama na produkt, který zabije vaše dítě? Then they should find a teacher or a policeman immediately. Musíme nějaký driftovat skill. Co dělá? Oh, someone's in big trouble. You are in big trouble, my friend. Big trouble. Kurva. Ne. Too much trumpet but not enough skin flute on Flash FM. Big trouble, my friend. You are in big trouble. Tak z tohohle už se nedostane. Aha! Papa! Normálně mě je ho líto, já na něj počkám. Mě ho je líto, že tohle není fér. A na něj počkám. Tohle není výzva, počkám. O kurva, už ho vidím. Rychle. Už je tu. Tak to není zase tak moc jednoduchý, víte jak. O kurva. Dobrý. To už nevyraje. Nedožere mě. Oh, Pussyman. Oho, nikdy nebude tvoje. Ne, to snad kurva ne. To je vtip. Snadný prachy. Tak to je ale to kurva vtip. Dobře, už nebudu dělat blbosky, už ho nebudu nechávat. Podplacený policajtima. Domluvené, to je kokot. Shaggy, díky za toho subečka, za dobrotu na žebrotu, absolutní kokotus. Chtěl jsem mu dát šanci a on ještě takhle na mě zavolá Bengize, jak jde do prdele, už mu nenechám nic zadarmo, tady kokot. Už nebudu hodnej, se nevyplatí být hodný, prostě tady to vidíte, nevyplatí se být hodný. Shaggy, díkuju moc za toho zbrusu nového subečka, no mě už jemné z týhletý hry, fakt. Normálně, když vycouváte tak rychle, tak ten policajt vás nestihne. Ale to bylo tím asi, že jsem neměl dveře, ne? Já jsem neměl dveře, tak hned na mě namířil a bylo to. Slanom Sken, děkuji za toho dalšího gifty, díky šéfe. Je v prdeli, dívejte. Já ho nenechám, mě předjet. Jak je to kurva možné? Díky Shaggy, díky Slanom Sken, zabiják. Ne, tohle nejde dovlečet. Dostane hodiny? Nedostane. To auto je hrozně tvrdé. Byl jsem na chvíli u Herdina, říkal, že bude hrát husy i husy a jiné.
ale prý jsou mu teď blížší RP hráči a radši s nima. Ne, za dobrotu na žebrotu normálně. Kam to je za dobrotu na žebrotu? To je neuvěřitelné. Vy se s někým můžete bavit 7 let. Vytahovat ty lidi ze sraček. Pomáhat jim, kdykoliv potřebují. A pak se s nima nebavíte 3 měsíce kvůli RPčku a už jsou mu blížší lidé z RPčka, který ani nikdy nepotkal v reálném životě. Které zná jenom skrze parasociální vztah vybudovaný na skurvený hře GTA 5. A tihle lidé jsou najednou důležitější než dlouholetí kamarádi, kteří tě vytahovali ze sraček, když jsi byl v tom nejhorším. A to si budu kurva pamatovat. Tak to si budu pamatovat. Ti lidi, jak propadají parasociálním vztahům. Myslíte si, že přátelství v RPčku je reálné přátelství? To není žádné skurvené reálné přátelství. Byli jste spolu někdy chlastat? Tak tohle to už je ale degenerace největšího zrna, dámy a pánové. Oni radši už budou i chlastat a souložit v RPčku místo v realitě. Lidi z RPčka jsou pro ně důležitější než reální lidi, kteří je plácnou po prdeli a řeknou jim, že jim to sluší. Tak tohle to si budu kurva pamatovat. Za dobrotu na žebrotu. Já jsem zhenusen. A je tenhle ten celý Twitch business. Chat. I přátelství mezi streamery. To všechno je parasociální vztah. To není skutečný přátelství. Ani to nevnímám jako skutečné přátelství. Je to biznisový vztah. Vztah založený na biznisu. A ne opravdovém přátelství a lásce a emocích. Tohle celé je pouze parasociální. Víte, kdo je jediný kamarád, kterýho jsem poznal na internetu? A teď je můj, nebojím se říct, můj skutečný kamarád. Michal Noga z Medmongu. Víte proč? Michal mi sám od sebe zavolá na mobil. Michal sám od sebe přijede v 7 ráno ke mně a jdeme na procházku se koupat do rybníka ve Zbyslavicích. To je jediný, který preferuje ta reálná setkání a ty reálné emoce před těmi internetovými, biznisovými. To je jediný opravdový přítel, u kterého to vytransformovalo i přes internet. Tam, dobré, ale můžu už ho porazit? Už ho můžu porazit? Things are starting to come together nicely here. What's the plan, Tommy? Keep jdeme na to, jdeme na to. The plan is you keep doing that like a... Dobré, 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 už se soustředím, jdeme na to. Teď ho porazím. Nedostaneš rizgo nic, ty kokot. Ticho. Já jsem patriot. Jsem patriot. Tej, ale tohle není možné! To je přesně ten důvod, proč já vždycky skipuju Malibu misi. To je přesně ten skurvený důvod. Ček, Rizgo, ček si nekoupil nikdy žádné triko. Nekoupil si nikdy nic, kamaráde, nikdy nic. Nehraj si tady, nehraj si tady na frajdu. Ale chcel som, jo, to říkají všichni. Čau, medíšku, bude DBDčko? Ne, kurva, nebude DBDčko, proč se ptáš? Dobře, ale tak nemusíš být hned na mě hubatej. Chtěl jsem koupit sabá triko a poslat ti 10k, ale když seš tak hubatej, tak ti nic nepošlu. Seš jiný, než jsem si myslel, zmínil ses, čau! Od té doby, co se baví s Agrelem, seš jiný. Tak ahoj! Your love tonight. Aj. 350 korun stojí tričko, lidová cena, lidovka. Levnější jak ze sekáče.
kde pravděpodobně většina těch trik skončí. Pošlem ti 10 euro, když dáš ban Jay Blitovi. Dobré. Tak dobré. Tak pošli a dám mu ban, přísám. Přísám. OK, najprv mu dáš ban. Dobré, ale já mu dám hned unban, když to nepošleš. Jsi hlupý? Jsi hlupý jak hřiby, fakt. Když dobře využijeme zkrátku, tak to ještě půjde dát. Hovno Mrkvanons. Největší FIFA fanouček Mrkvanons. Díky za to 200 págy u šéfe. Dobrý večer, dobrý večer. Díky strašně moc. To si děláš, prdel! Já už to seru, fakt. Díky strašně moc, Mrkvanou, za to 200 bagů. Zabiják, zabiják. Dobrý, dobrý večer, mistře. Dobrý večer, no, šéfe. Brichta, 14 měsíců mezi námi. Nejlepší stramer a nejlepší ta. Zde tak není co víc dodat. Díky, Brichto, díky strašně moc, šéfíku za 14. Věrný divák, děkuji moc. Mrkvanou, zvážím si to. Děkuji za to 200 bagů, šéfíci, děkuji. Dobré, ale je čas dát ten závod. Díky moc, Mrkvanou, Brichto, děkuji vám, pánové, strašně moc. Jste hodní na mě, jste hodní. Neuvěřitelná podpora z vaší strany. Ale už to fakt musím vyhrát ten závod, sorry Yoshi. Aleš Brichta je věrný divák. To je pič! Já už toho mám dost. Já už toho mám kurva dost tady tohle závodu do prdele. Já už toho mám fakt kurva dost. Hraješ OG verzi? OG. Kámo, hraješ OG verzi nebo tu novou sračku? Ty ani nepoznáš rozdíl? Ty ani nepoznáš rozdíl? Ty říkáš OG sračka? Jestli hraju OG, teda jestli hraju OG nebo novou sračku? Ty říkáš sračka něčemu? U čeho ani nepoznáš rozdíl, jestli je to OG nebo sračka? Ani si nepoznal rozdíl. Mrkvanos, Fifař. Oh, I'm dust. Things are starting to come together nicely here. What's the plan, Tommy? Keep passing. You got me, stygím se. To je moje práce, to je moje práce. Proč si myslíš, že mám rád FIFU, kde ani ji nehraju? Mrkvano, však ty jsi byl FIFový. Mrkvanos, dobré, nepředskýdej, Mrkvanos, vždycky si házel obrovské dona, jenom když jsem hrál FIFU. Ani o tobě nevím, že existuješ, když hrajeme střílečky. Vy jenom si byl rozvášněný vždycky u Fify. Vždycky si poslal dítě a napsal, tady máš na balíčky. Vždycky, Mrkvanos, ty jsi fifový, ale bojíš se to přiznat. Díky za to 200 pádio další, děkuju, děkuju, ale nemusíš, nemusíš se předvádět. Vždycky, Mrkvanos, šílená dona u Fify. Díky moc, Mrkvanos, díky šéfe. Jo, ale hráli jsme spolu kot. A jo, to je pravda vlastně. A jo, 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 to je pravda. Kde je konec Ganymu? Ten vždycky s námi hrál kotko. Díky moc, Mrkvanos, za tu pecírku tvojí. Díky moc. Dobré, ale už mě to sere, ten závod, pána boha. Jestli to nedám do píky pokusů, tak dneska za trest nebude Fonko. Čus, Luboš, čus. Čau, Lubo, čau. Za trest nebude Fonko. Já se soustředím, ty kokot! Jsi moc měkký v tom závodě? Tak měkký, jo? Já vám ukážu, kdo je tady měkký. Já vám ukážu, kdo je tady měkký, ty vole. Ale ho nic nezastaví. Vypadni. Strapněný byl, strapněný. Thank you.
Co? Komu to je, kdybychom měli po ledě? Dobré, ale on má nereálné zatáčení. Tady je Real Řezník z NK. Tady je Markin. Pane Pohol. Teď jsem byl dostatečně tvrdý a nepomohlo to. Nepomohlo to. Já potřebuju hudbu jak v Baby Driverovi. Já potřebuju do sluchátek nějakou pořádnou hudbu jak Baby Driver. Pořádná musí být hudbička, jinak to nepůjde. Tak, co merch? Dobrý. Potřebujeme. Thank you very much, ladies and gentlemen. Right now, I got to tell you about the fabulous, most groovy Bell Bottom. Bell Bottom. Pelman, díky za 10 měsíců mezi námi, právě z práce, jak se máme, jak tady, že už kypadla, relaxuješ, Pelmane, tak to má být, díky za tady, pohodička, díky Mrkvano za to 5 kilo ještě jednou. Zabiják, takže dobrá hudbička, a už to jde. Tak, potřebujeme pořádný gany a jdeme na takovou malou bančičku. Tak je musel nahypovat nějaký amatér, je to tak. Stejním se. Malá bančička heist. As you can see, gentlemen, this is going to be the easiest buck we ever made. Tommy, seriously, you gotta consider going into law. What the hell are you smoking, man? This ain't no simple plan. Well, who needs a simple plan anyway? Take communism. Now that was a simple plan. Didn't do Russia any favors. No. Calm down, all right? With a team like this, it's gonna be no problem. We got Camon safe. Phil, you and me will handle security. And Hillary will drive the getaway car. aren't you forgetting somebody? Somebody who helped you to no end in this town? Someone Ken, that's right.
Ken here, he washes the money for us, and he keeps the drinks on ice. I don't understand what I'm supposed to be doing here. Look, it's easy. Haven't you ever seen a movie? We walk into the bank, we wave the gun around, and leave very rich men. Jednoduchý plán, absolutně easy peasy. Lepší jak jakýkoliv jiný heist v GTA 5. Tady to je aspoň pořádně promyšlené. Nejdeš to Vice City nějak často? Ne. Jednou za čas. Neviděl jsi stále nikdy, jak to chodí ve filmech? Kurva. Hillary Clintonová za mladá vykrádala banky, hovnu. Ten řidič ale vypadá trošku jak Hillary Clintonová, nebudu lhát. Doufám, že se nic neposere. To je řidič, který ani neřídí. To je nejhorší vodič ve hře, no ne, ale... Chudák, nebudeme spoilovat, co se stane, ale... Nezasloužil si ten osud. Ale žádný spoiler, OK? Jdeme na to. Nechápu, na co jsou potřeba, doslova nepřinesli zbraně. Ne, žádný odvoz nebude. Jedině Salvator se nám hodí na safe, jinak nic. Co jiného umíš? It's Teak, díky strašně moc za to subečka z Bursu Nového, díky šéfe, díky moc, zabiják, vítej. Dobré, a vzali jsme ty zbraně nějaké, nebo co? Nikdo neostane nic, Rizgo. Díky, Týku, díky moc, čus, Kubeku. Okay, guys. Nice and easy, just as we planned. To je Jason Voorhees! Hovno! O můj bože, já miluju pátek 13. Medichare, kdy zase zastreamuješ pátek 13. This is a raid! O můj bože. To je Jason fucking Voorhees. Viděli jste vůbec někdy pátek 13. Já miluju Jasona Voorheese. Miluju prostě. Hlavně tu Rammstein epizodu od Melichara s Vojtou. Ježišmarja, kéž by znovu točili Friday the 13th The Video Game. Já to miluju. Já nechápu, proč to netočí. Dostává, teď má Melichar 300 diváků, doslova kdyby s Vojkechem, s Agrelusom Mandom by teď zastreamoval pátek 13. měl by tak 5000 diváků. Já nechápu, proč to nezastreamuje. S Agrelusom Mundom. Nechápu. Nechceš mít snad hodně diváků? S Agrelusom Mandusom? Však, vy jste nejlepší dvojka. Jsem ujebával na těch videích. Ty se poznáš s Agrelusom Mundosem. Nevím, počkej, jak to psal ten cápek? Agrelamundos? Vojta mě dneska vyhlásil? Já si vůbec nedivím, kolou si skoty nikdy dokážeš být otravný hrozně. Počká, tady je napsáno IO. Však ve Fortniteu je ta armáda IO. Agrelamundusom? Mě přišli cringe? No dobré, protože když jsme to točili, tak to by bylo 10 rizgo. To by doslova bylo 10 let, když jsme to točili, jebe ti. Vlastně ten kam ani ten trezor neví otvorit, všetci jsou tam useless. Ty vole, pravda! To je pravda! To je pravda, no. True. Počkat, co já mám jít za ním? Čau, Klaudinko. Tak hej, gore! Co mám dělat? You're coming with me. A on co? Okay, just don't shoot. Jaký sneaky snitch?
Dobrá kamufláž. I said nobody move. Ředitela. Já chci ředitela. It's on a time lock. Ne, já si chám doslova, on ani neotevře ten zámek. Just need your key code and we're good. Stay here. You try anything and you're dead. I'm gonna check on Phil. I'll be right back. To co bylo za pauzu? To, čo si mi napsal na Twitter na 1. apríla, byla podpásovka. Si ani nepamatuju už. I told you not to touch that alarm. The SWAT team will be here. Kdo tam kurva hrábl ten na ten alarm? Já doslova nechápu, proč si někdo, když je vykrádačka, já jsem to nepochopil, když je loupež v bance, proč by si někdo kurva hrál na hrdinu? Doslova, nejsou to ani tvoje lové a doslova jsou to lové. Chceš umřít kvůli debilním penězům? Jenom aby si, prostě, já nechápu, jak vždycky v těch amerických filmech se najde nějaký takový hrdina, který prostě nemá půd sebe záchovy a chcípl by kvůli pár penězům. Hey, cover! Ty vole, oni už to tady chtěli vykouřit. Co to je? Havana? Je napuštěná Havana? Kde jsou? Kde jsou? Rám je spaťa. Ne, Havana? Stejný bys mohl říct o policistech. Ježiš, co? Ty srovnáváš zákrok obyčejného civilisty, který není placen za ochranu a nemá ani příslušný vybavení na tu ochranu s policistou. Dobrá, kde je ten getaway car? Ztratil si Phila, no to je v prdeli, no. Ale to bylo scripted. Ah! Musíme sehnat auto. Policajti jsou teď v těch filmech, většinou je tam nějaká ochranka. Aha. Já nesnáším tuhle misi. Já fakt tuhle misi nesnáším. Já tu misi nesnáším. Já viděl jen film, kde týpek spustil Alan Perem. Ne, asi to bylo trsátko osudu. Ten je 6D. Já nesnáším tuhle tu misi, vyložit. Fakt, přísám. Myslím, že kdybych to neloudoval, tak tam je ten skip přímo do té banky, ale to bych byl bez věcí, teda ovno. Hovoří otec k synovi. Synku, ty jsi blbej jak tohle dřevo. A poklepe na stůl, syn na to. Někdo klepe, tati. Dneska dobrý, Joeyky. Dneska je tady JokeCon? JokeCon 2022? Čet, na Rildíku dneska limitovaná edice triček, skoro vyprodáno, berte dokud je. Názor na 21 Jump Street, ježiš, to jsem viděl dávno. Podle mě by tam neměl být Ice Cube, to je přece rapper, ne herec, ty vole, víte kolik herců bývalo rapeři? Jamie Foxx, Mark Wahlberg, všichni začínali na stand-up komedii nebo rapu zpěvu. Jamie Foxx byl komediant. Komik. Šmejd vyzvedl Bing Chilling. Však tu má permu, ne? Šmejd. Je hezčí Jake Gyllenhaal nebo Christian Bale? Jake Gyllenhaal. Snad ne. Jede. Nice and easy, just as we planned.
nemůžeš přehnat, že Jake Gyllenhaal je nejvíce hot, jsme to včera řešili s Barčou, nejvíce hot herci dnešní doby jsou Jake Gyllenhaal a Robert Pattinson. Bez debat, kamarádi, bez debat. A Jason Momoa. Phil, hold down the fort. Wilco, roger that. Come on, Cam, the vault's upstairs. A Mads Mikkelsen. A Mads Mikkelsen, ano, pravda. A Mads Mikkelsen. Jo, jako jednohubka to je Romaster, ale nevím, jestli to je jednohubka, jestli ta cena je adekvátní, no, tý jednohubce Ghostwire. Není to zlé, ale dal bych za to max 20Dček. Stejně jakoby Checklau dal za Dying Light 2 maximálně 5 euro. Ty vole, kde je ten jeblid, aby konečně nahlásil Rizga? Já nejsem krysák, já nejsem snitch. Já bych nikdy nenahlásil Rizga. Ale vím, že Splenditovi to nedělá problém. Svině Radovanova! Děkuji za ten rejdíček, pane. Děkuji. Dlouho jsem neviděl od vás Raid Shadow Legends. Díky strašně moc. Děkuji. Zdravíčko, zdravíčko. Real quiet. Jde odjet tím taxíkem? Asi vám nezbývá nic jiného, než odjet tím taxánem, že? Děkuju, děkuju. Pořešili jste politiku? Není nic lepšího, než po politické debatě skočit na Vice City. You might as well give up now. Hell, I can bypass the time lock. Then we just need your key code and we're good. Stay here. You try anything and you're dead. I'm gonna check on Phil. I'll be right back. Tak, co si dáme, chat? Máme tady dope ice mango anebo velo ice cool. Dáme velos. Dáme ice coolos. Prosím, už ať dohrajeme tuhle misi. Bych to fakt chtěl dodělat. Tuhle klasika s HD texturami, nebo ten Cursed Remaster. Klasika HD textury, další vylepšováčky. Ať to jede krásně, nepadá to. Vymoženosti a podobně. Full HDčko, neomezený FPS a takový další srandy. Však Ace X, ale to nejsou dvojkové ty Ace, ne? Jsou jenom hrozně silné. Nejsou žádné do 7 mg. Ty hovana. Ty vole, oni mají takovej nevyspytatelný movement. Mě nejde sundat. Když se slaňují. Vůbec se nejde trefit. Hraji s frame limiterem. Pavle, na frame limiter ve hře přímo nesám. Přímo jsou nějaký vylepšováky, který ti dají neomezené FPSK a běží to s kým hezky i tak. Mám to nejzbytečnější postava v té hře, prostě. On jenom přijel s taxíkem. Oni jsou všichni brain deadi, to není možné. A já nemůžu nastoupit do toho auta, protože by mě okamžitě chytli, já nevím, co mám dělat. Pojedem policejním autem. Dělejte! Kde jsou ti kokoti? Ježišmarja. Dělejte. Kurva. Ale já nemůžu do pejen spray s policejním. Do prde, nedotknu se ničeho tak horkého? To co je za předklad? To je jak v San Andreas, když hou přeložili jako motika. Jedeme ke mně do vily. Zasraná motika. ASICS mají 16, to je moc, to je průchyláky už.
Pojďte, pojďte, Inferno. A to má jenom dvou míst nějak. Já potřebuji jenom Phila, aby přežil, že? Protože ten je důležitý pro příběh potom. Na skle. Ztratil si Phila? Ale takhle, ale já, jak to udělám? Pojď, File, ty do auta, dělej, pojď, File, dělej, File, to, dobrý. Jenom ten je důležitý pro příběh. Díky. Čekaj, dám to, ježišmarja, nejsem slabý. Kurva. Dělej! Tohle už není zas tak horké. Nový motor a barva. Poldové tě nepoznají, díky bohu. Ten bydlí tady vedle té banky doslova. Vedle, kolem ní chodí každý den a bude v pohodě. Ty neumíš řídit, že? Ideální song na vykrádačku. My jsme to dokázali, Tome! Jsme bohatí! Doufám, že s těma penězma nezdrhneš. To si píše zdrhnu. No to si zkus. To bych si tě našel a strčil ti ty prachy do prdele. Stav se zítra ráno ke mně, Tome. Rozdělíme si ty peníze a balíme. Do prdele, Pauli. Kde jsou ty prachy? Same? Tome, musíš okamžitě zmizet. Salieri se to dozvěděl, jde po tobě. Same, já bych ti chtěl poděkovat. Víš, je to na mě teď moc, asi můj jediný přítel. To je v pohodě, Tome. Sejdeme se v muzeu. Same? Překvapení! Co to má znamenat, Same? Víš, Tome? Porušil si omertu. Jdeme koupit pole position. Tady zarobíme dobré peníze. B.J. Smith, and you must be Mr. Bassetti. Would you like the tour? Might as well. Well, I'm very sad to be selling the dealership to y'all. This is my first investment after I turned pro. But now, it's time for me to move on. You're leaving town. Not in too much of a hurry, I hope. No, I'm just coming out of retirement and preparing for my future comeback. The business wasn't too strong, and my staff took it upon themselves to get a bit more creative with the generational wealth. Co kurva? Obviously, I could wind down the business before handing it over. Hell, I could burn the place down if I wanted to. This is prime development land. Oh, I wouldn't worry about any of that. This place seems perfect. Yeah, it does. So I take it we have a deal. Got yourself a good deal, my friend. To je ten profesionální fotbalový hráč. Tak, potřebujeme cheata, ten je nejlepší, ale s Infernem to půjde taky ten závod. Pažar palivé kamuriny, to je mýtus, že jsem odolný proti palivému, já nesnáším palivý. Jenom jsem prostě real man a dokážu vydržet bolest, ale... ale jinak jsem pusy. Zažení si rychle vozidlo. Postav se na start závodu. Tu bude rychlých 20k. Tak na 3 minuty závodík. Rychlovečka, nejlepší peníze vydělané.
nejlepší peníze. Wow. Rychlovečka. Myslím, že jednou jsem to skýl do 3 minut. Welcome to YCD, Mr. Versetti. Kurva, mistře Versetti, naučte se řídit. To je okruh skrz celé město. Ale pro vítěze čeká libová odměna. Už nám došel čas. Lekráme dneska nějaký sexuální storky? Máš něco? V rukávu? Neříkej mi, že už jsi vypotřeboval všechny storky ze svého života. Melodramatického. Dneska bude Gambit chat, ale... Hellcase má nějaký internal error a nefunguje. Začínám se docela bát, že jsem přišel o hlavní sponzorstvo. Mamo! To je sponzorstvo! Já vypnem elektriku. A čo si myslíš, že tam házel svoje peníze? To je sponzorstvo. Mi dávají peníze. Sponzorstvo. Sponzorstvo, chat. Remember to listen all day, like even when you're sleeping. We're gonna be giving away the Flash Fantasy giveaway. Co nejde? Nervy mám jako kot. A šo? Z CSKA pojebaného. Tak já vypnem elektriku a bude pokoj. A já nevím, proč to bude ráš. Nebo vycházejí samé kokotiny pixelové v roce 2020. Samé pixelové kokotiny vycházejí jenom. No tak vypneme elektriku a bude pokoj. Díky za prachy. Badly. Skurvená, vylízaná. Díky za tu pajdu. Vypím ti pizzu, pokud budeš štít. Co to kurva vůbec znamená? Co to znamená, Badly? Díky za tu pajdu, ale divná zpráva, nechápu nic. Splendid, už si reportoval nový Rizkov účet? Rizko má další účet, dal si report už? Nový zoomerský termín? Co to je kurva za zoomerský termín? Co? Co znamená vyhaj pímky piču? It's some Wang Chung for you boys. Co kupujeme jako první chat? Strip club? Až zarobíme velké lové, bereme strip club jako první? Nebo prodávání drog? Nebo Kaufman taxi? Nebo padělání peněz? Co kupujeme jako první? Nebo přístav? Čest, Radsku, čest. Teď tady budeme chvilku grindit peníze, no. To bude ta nudnější pasáž. Musíme dát tak 5 závodů. Ale peníze jsou potřeba. Kolik máme? Kolik jsme zarobili? Jo, to zarobíte 30 tisíc, ještě lepší. Dáme to ještě jednou ten závod, ale sčítajem, zase nedá s ním. Dáme to sčítajem. Číták potřebujem. Flash! Flash FM. Potřebujem číták. 40k se juicy farma na peníze. Tete, petrididim.
Co si hádáte moc? Že by se Splendidary s Go usmířili? Nevěřím. Nevěřím. Počká, tady je Phil, tady jsou mise pro Phila Cassidyho už, ale ty mise jsou hrozné. Mise jsou strašné. A tak jdeme je udělat. Ne. Díky za prachy. Ser. Já jsem Bedlinár, pokud pamatuješ, dědo. Já jsem Bedlinár, pokud pamatuješ, dědo. Já si pamatuju každého diváka, který tady kdy poslal Dono. Pokud jste nikdy neposlali Dono, druhý den si vás už nepamatuju, ale Bedlinár je snad vím, ne? Snad si pamatuju své donátory věrné, ne? Za koho mě máš, prosím tě, že bych si tě nepamatoval? Díky Bedlinár a 50 sabů a ještě k tomu 50 sabů, ty vole, jak bych někoho takového mohl zapomenout, za koho mi máš, Bedli, za Vojtu? Díky moc, šéfe, díky moc, zabiják. To je kokot. Rád se k Yandrej, ty mote, pravda. To je pravda. Hell, you don't have to drink it. Just a good whiff will set you off. Ah, listen, Phil, you said you could fix me up with some firepower. Sure thing. There's some Mexican gunrunner been doing me for business of late. He does his weekly run about now. Hey, ram his hardware off the back of his trucks before he goes to ground. Nejlepší, jak si ustřelí tu pracku. Ale myslím, že ono to je tak, že když jajete GTA Vice City Stories, což příběhově je před Vice City samozřejmě, že o bratrovi od Lance Vance Dance, tak borec už tu ruku nemá. Ty vole, taková maslkára. Čiže jdu se podívat na Hellcase, jestli už funguje. Jdu se podívat. Ty vole, on má furt internal error. Kurva! To není dobré, če, to není dobré. Bobaj si ty stories má ruku? Má tam tu ruku, jo? Má tu ruku Bobaj si ty stories v GTA 3? Jo, on ji nemá v GTA 3 a GTA 3... No ale GTA 3 je příběhově až po Vice City. GTA 3 jsou 90, tohle jsou 80 přece, ne? To je hrozná mise. Vždycky dělám tak tisíckrát. Je teda 3 rok 2000, jo. Vypadá to, že si zavolali posilu. No tak se čurá. Má bojí, díky za 10, šéfe, díky za zabiják. Zabijákos. Jo, časovo to sedí, no. Sedí. Budeš si mít poldu 7 day one? Nevím, jak to bude s poldou 7, protože ti, co podpořili na startovači, tak to můžou hrát už teď. A já čekám, kdy napíšou, já napíšu Petru Svobodovi dneska a potřebuju zjistit, kdy padá to embargo. Nebo jestli už můžu dostat klíč a aby mi řekl, kdy padá embargos. Ježišmarjas. Scooters. Vždycky mě přejeli. Vždycky tě tady přejde nějaký zráč! Patnáctého čtvrtý. Vychází polda 7. Je nejhorší na týhle ty misi. Vždycky tě...